Já třeba ráno stávám, zapnu si kávovár a prostě dá se říct, že čumím do blba, ale těším se na kávičku, pak třeba snídám a i to bydlení, který jsem si vybudoval, tak nějakou formou jsem na to pyšnej a teď to nebude, že jo? Takže tady ten komfort z toho člověk vylítne, vypadne, očištění zub a sprcha, parfémik, kadeřník, jo, holení se, jo, pěkný oblečení, tady to prostě všechno vypadne.